Slaví-li narozeniny mladý člověk, bývá to většinou pořádný mejdan. Jaké to ale je, když slaví narozeniny sbor? V sále je plno. Oslava 20. narozenin muziky Sarenzis může začít. Muziku Sarenzis založila v roce 1994 parta děvčat. Nápomocný jim byl Jiří Libra, který nakonec u dirigentského pultíku smíšeného pěveckého sboru setrval 9 let. Byla to skupina děvčat, která zpívala ve Žďáráčku. A po návratu z Evropa Cantat v Táboře říkali, že by bylo krásné, kdyby tu šestku děvčat rozšířili o mužský hlasy. Tak jsme na tom začali přemýšlet. Hudební dramaturgie byla v počátcích zaměřena na spirituály. Dnes zpívá muzika navíc skladby sakrální, vážné a nebojí se ani lidovek a populáru. Tomu odpovídal i program slavnostního koncertu. Tento program je opravdu starý a je to velmi stručný průřez naším dílem, naší tvorbou. Celý večer skutečně připomněl 20-letou sborovou cestu. Dámy zapěly samostatně, krátce se dirigentského žezla opět ujal Jiří Libra. Jak jsme byli ta léta zvyklí na pana Libru, tak nastoupil před námi a my jsme se cítili o těch 10-12 let mladší a zpívali jsme tak, jako jsme zpívali vždycky, takže to bylo velice příjemné. Muzice dosud šéfovali 3 sbormistři. Druhým v pořadí byl Radim Dvořák, který dnes pracuje v Bruselu a na koncert dorazit nemohl. Od roku 2011 pak sbor vede další Dvořák, tentokrát je František. V letu času sbor mnohokrát vyjel za hranice naší země. Ze soutěží zpěváci dosud přivezli 2 bronzové, 4 stříbrné a 2 zlaté medaile. Sbor natočil také 2 studiová CD. Největší úspěch diplom z Říma, kde jsme vyhráli takový malý mistrovství světa. V kategorii, ale absolutní pořadí jsme byli druzí o směšného 0,1 bodu. 12členný sbor zpívá v téměř stejném složení jako před 20 lety. Personálních změn proběhlo minimum. Jedním z těch odejivších a následně navrátivších se je i Oldřich Růžička. Tak já jsem s muzikou Sarenzis zpíval 9 let. Sem se vracím jako občasný host. Moc se mi tady líbí a chtěl bych sem jezdit stále častěji. A protože byl celý večer velkou oslavou hudby, nechyběl ani hudební gratulant. Tím bylo žďárské mladé hudební těleso C-Vox. Přispějeme zhruba 20 minutami našich písniček zhruba v půlce programu, ale jinak jsme opravdu pouze druhé housle a tento večer patří pouze muzice Sarenzis a oslavě jejich výročí. Oba sbory spolupracují již 2 roky. Že jsou si blízké, předvedli přeplněnému sálu zámeckých koníren i v závěru večera, kdy společně zaspívali 2 velké hity muziky, Pochodovou píseň a Irskou modlitbu. Na pomoc přišli i bývalí členové muziky Sarenzis.